Takže čus, sa vás vítam u druhého partu prvej epizódy z mojho serveru. A je tu se mnou ten kámo... Skôr aj druhého partu prvej série, ne? Tak som to nepovedal. No, nepovedal. No to je proste jedno, lebo som Raftovi, čau. Ok, ja vás tady zdravím, já jsem Newfake alias Survive Me. A jak vidíte, tady jsem natažil. Pozabil pár kráv a vlastně mám aj dosť kože, tady, 22. A furt sa tu spawnujú, ja nevím proč. Jo, a ináč hrajeme server. Na môj. Jo, na jeho serveri. Odebrali jsme si GMK. No a, takže idem. Začínáme survival. OK, Majo, tak ja ti vyrobím sekierku, počkaj. Kebyže nevíte, tak sa on volá Majo, ale ja proste mu ináč nevím vyprávať. No nevadí. Takže tu máš sekeru a čerstvu vyrobíme. To. A potom tú kožu neplýtvaj, OK? No a vlastne začíname survival a no ideme nakažiť nejaké drevo najprv, ne? No tak ja naťažím. Lebo moc ho nemáme, ideme aj na to. No je tu 3 kapitoly, to dokáže vám plugiry, takéto sú plugiry. Je ich tu celkem dosť, ale plánovalo sa to, že to bude verejný server, ale keď sa tu všetko začalo griefiť, tak sme sa dali whitelist a... No, lebo nejaký retardi. Jo. O, kejvka. Okay, si napapá. Majú krumpáča, tak si vyrobíš, ne? Alebo... Alebo ti mám vyrobiť. No však môžeš vyrobiť. Vlastne ani ja nemám kameny, tak vyrobím porad 2. Takže toto si zaberiem, stejky, tu máš trochu stejku. No a... 18? Jo, však som mal 3, no proste neviem koľko to je, ne sa neviem nájsť. No. OK, takže vyrobím takto. 2 krumpáče. Tak ja těžím teda to drevo. Aj brezové? Co? Aj brezové? Víš co? No, môžeš aj brezové. Dobre. OK, krumpáč som ti... tu máš. Počkaj, idem. Potom aj ty saplingy zbíraj, to bude na kúrenie a tak, aby sme neplýtvali drevo. Sice to je namalované a... Daj krump. Ja aj to máš. A... No. Ja idem něco naťažiť. A ja idem, počkaj. Takto lopatku som si nevyšlomila. Vůbec nevidím. Torče nemáme, že? No však kopem uhlí. Počkaj, ale tam nedaleko byla kejvka v ten prvém party, takže idem pro ňu. Sorry diváci, jak teraz nevidíte. Idem pro uhlí, takže... Však ja tež kopem uhlí. Áno? Tak počkaj, tady si našiel kejvku s ironem, tak nie. OK, takže další kože. Vidíte, že tady sa ich spawnuje strašne moc. Pravček. Ale fakt. Tak. OK, máme ich dosť. Ty. Hrále. Tyjo, jak to ja robím, pane Bože. Našel som asi 50 miliard ironu. Já jsem mimo úplně. OK, já už mám stack torček. A kebyže vidíte občas promítnutí Skypeu, jakože dole, že mu se prihlásil, tak sorry, ale na full screen mi to vždycky vypne, keď si dá full screen a mi to vždycky natačený toto. No ale to tu nesmú, takže tu si natačený do ironu. Já to ještě žiju. Máš 14 ironu potom. Fakt, včel, sorry, že nevidíte chvíľku, ale... Mám aj to uhlí ťažiť, a? Jo, môžeš. A
A já ho tady mám, ty vole, tady já jenom. OK. No čo ti poviem, že natáčal jsem hardcore v ten prvém party, lebo tam potom tady jsem skončil, potom jsem si zapil survival, normálně ne hardcore, potom jsem ubral, jsem se naštval, dal jsem si hardcore a tam jsem si postavil barák a zrazu tam buchel, ne, jak jsem vlastně jmenil? Já na žrádlo, ne, nemal jsem žrádlo. A potom jsem si zapil survival, jednu arenku, tam vás zapil a ukončil jsem to. Ty stále točíš? Jo. To nebude nějaký krátké video, kámo. Však jo. Já jsem si ale nezapil na stopky! Ani já. Já si vždycky nepustit na mobilu, ne? Ježíš, zapomínám to odčkovat. Můžeme natáčet 3 minuty, 2. Cože? 3 minuty můžeme tak natáčet, ne? No áno, ale to sa potom dá do jedného. Ale ne, že 3 minuty natáčame, ne? No tak nějak. Já nevím. Takže snad. Ty vole, ale už je noc. Ne, nebudem opakovat portfolio. Ne. Zombík. OK. Jo, uhlí. Ty jsi v té kejpke? No já nejde se. Tak prosím tě, vylez na povrch v té kejpke. Počkej, len to tu vykopem. Majú potom odstrániť, dá sa nejak odstrániť plugin nejaký? Jo, jasně. Tak odstráň ten, že keď umreš, takže ti ostanú veci, víš? No, ale oni ti nezostanú. Vážne? No, ne, myslím. To je fajn. Že to si pomýšľam napásať, týmto sme mali tým koriť. Nechcem koriť tým drevem, lebo... No prostě můžeme. A vlastně já mám uhlí, tak co robím? Ináč, já s ním točím vlastně prvýkrát. A já s tebou. Ne. Však stočil se mnou na servery, keď jsme stávali tu onu. Teda to jsme mali stávat to město. Jo, ale nestavili. Aha, takže... Tak já se mnou stočil. A máme 26 koní. Fakt, já si musím na ten full screen. A čím nejvíc natáčam. Ne, prostě mi nejde full screen. Či se dává full screen na F10? F11. Počkajte diváci, já se kouknem, či nahrávám. A já se potřebuji. Jo, já nahrávám. Fuck you! Počkej, nahrávám alebo ne? F10, F11? Jo, nahrávám. Hej, takže ne, prostě na ten full screen, že mi to vždycky chvíje, já nevím, či nahrávám. Mám 5 ironů potom, co máš vyrobit? Já mám 17 iron. Ale já mám v peci ještě 18, víš, já mám vypálený 6. Jo, mě se ničí trům. Však. Dobře, tak já už jdem hore. Jdem hore, rychlost. Koukal TV, tak je to největší plán. Hej, čau. Počkej! Sorry, že jsem tak začal. Fakt sorry. To musím vypípat, lebo to bylo vážně to zakričalo. To nemusíš vypípat. Tak to nechám, no, aby obruchli. No nevadí. Tak hore mám jít? No ano. No pojď. Jdem. No, tento díl, co máme za plán? Zoom. A tam je zomboj. Teda zombík, to je jedno. Vidíš aj ty tu čestku otevřenou? To je nějaký duch, to si nevšimnu. Nevidím mi Ok, já otevřenou. už jsem na závěr. No,
tento díl má, já jsem mal teda plán postavit baráček nějaký. Ty? Já nevím. Co jsi? Co? Já... Ty vole, to... OK. Co máme v pláne tento díl? Já nevím. To je zase co, natáčame a nemáme nic v pláne. No nic, budeme stavať nějaký No, barák. já bych potřeboval vlnu a dřevo, a abych jsme se mohli vyspat. No tak ale to až chcete. OK, ten iron dáme čistý. Hej, ale ja... Takže ja to strihnem a vrátíme sa až keď bude den, takže... Zatáčuj. Jo, a já to strihám. OK, já jsem teď zpátky. My jdeme zháňat ovce. Teda Majo jde zháňat ovce, že? No. Alebo ty stavaj baráček a jde zháňat ovce. Ne, já jdu na ně do vce. Tak počkaj, ja ti dám nožničky. Daj, ty máš nožničky? No, vyrobil jsem ti. Jo, a ty počkej. Já ti dám uhlí. OK, takže to dáme do pece a... Tam jsem někde viděl ovce, myslím. No, takže já vyrobím krumpáč ironový. No, jen tam zombíci. Ovce, vidím ovce. OK, takže si vyrobím. Jednu vlnu máme v chestě, že? V vlku nechaj tu ovcu. Dobre, hodný. Čili ju zabij. OK. Já vyrobím krumpáč ironový a ironový meč. Já budem nosit ironový meč a ty krumpáč. OK? Jo, já budem taky kopáč. Takže já tento meč můžeme zahodit. No a tebe to dám do cesty. OK? Mg. Na pušti asi ovce nenajdem. Ne. Možno v tento lese budu, možná se jít kouknout. Však jdu. Já tam jdem. Alebo já zůstanu pro jistotu v tomto, ne? Jo, a sorry za lagy, ale to keď mám pár a ještě keď natáčam s tomu počítače taky, že... Oh, můj klienti! No. No, hodně. Já od rána furt zívám. No ty vole. Co? Pardon. Já jsem měl zaplý fly. Ty jsi buzerant. A mg, to tu horí. Co? What the fuck? Takže záchrana lesa. Ale ne celé. Ok, takže záchrana lesa, ne celé. Uhasím to hlinu. Tam vážně horí? Ano. Ty vole. Fajné. Vidíš? Já to uhasím hlinu. Ty vole, další kráva. Samé krávy, už mi to lesa nejedu. OK, takže další koše, ty vole. Máme, budeme bohatý na žrádlo. Já jsem šetrý. Už jsi tady. Já ty vole žádnou ovcu nevidím. No ale, ne abys to tu závasil, ty hledáš ovcu, ty vole. No. Ovce jsou důležitější. Zásíme. A doufám, že jsem se nestratil, lebo... No já jsem se asi ztratil. Použijeme potom zázračný strych. Asi tak. Ne, normálně se portneme. Ale to portování bude tak, že iba v nutné situaci. Však jasně. Okay. Dej Bory, žádná ovca tu není. Nemám natěžit nějaký písek?
Jak chceš? Nie, ja mám zapnuté zvuky. No já si sem nastavím set home, já jsem to našel. Chvíľučku. Mám pár písku. Pane bože, žádná ovca. Ještě jednu ovcu potřebujeme. Tam by mohla být nějaká. Takže naposledy, co jsem vydal video, bylo single player Minecraft. Jo, to jsem viděla asi milionkrát. Ty jsi tam měl též ten menší obraz? Jo, jo. Jo, tak, pardon. Oh my god, já jsem se asi ztratil. A ne, nestratil, ale... Slepice. Či kachny, či co to je? Pomoc. Pomoc. To je náš najobávanější nepriateľ. OK. Tu máš potom ten kruh. To určitě nepotřebujeme. Já hledám ovce. Tu nikde není žádná ovca. Jak jsem vyprával single playery. Keď potřebujeme ovce, jsou tu krávy. A keď potřebujeme krávy, jsou tu ovce. OK, majú desy. Nevím. Hledám ovce. Tam je ovca. Hurá. Koľko má, však používaj ty To ložničky, však ne? používám. Koľko máš vody? 6, už jdem zpátky. Alebo však inač. Lomeno home. Word. Tak jsem tu. OK, ja to dám, to ešte si to nastavím sa doma. Počkat. Proč si išiel pro ty ovce, keď sa dali nastaviť sa domov? No však jsem si nastavil set home. No áno, ale proč išiel pro ty ovce? Ja nepotrebujem postele. Ale na vyspání, keď bude noc. Aha, tak zabiaj. No. Počkaj, tak mi ho vyrobil tu. Jaj, no. Minoč mám drevíčko. A tu máš toto. Aj, ty vole. OK. Co včil? Koukni sa na mňa, jak vypadám, jak pán. Ty vole, ty si pán. To je pán. No, nevadí. Tady to napsám ještě ty touhy. Oh my god. No, takže... Však koukaj na mě, já jsem žlutý. Jaký? Žlutý. Vyrobíme tady tyto... Jsi žlutý! Viděl jsem! Dobre. Pardon. Cobblestone. Cobblestone. OK, tyto postelu si nechám za to štěstě, aby keď postavíme baráček, tak si to tam dám. Ale jako vážně bychom mali něco tady robit už tento díl. No jo. Postavíme barák prostě. Sice naše stavitelské schopnosti jsou minimálné, ale... Já vím postavit takový baráček, no, trošku Tak stavaj. větší. Ty hajs. Já tě budem točit. OK, epický záber na mě, jak stávám barák, ano? Ano. OK. Tak to jde. Tady to postavím. No. Dáme. Disco party, disco party. Neseru na to. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10. Koľko to je? 4, 4, 4. Ne, Torche. Ty si nechám, Torche. To je 14. No, mi to vyšlo. Počkej, lopatyáč. Oh, pardon. Nechci kopírovat.
si ako zajebal. Ja viem. Sorry! Nekto som na 9. Raz, dva, 3, 4, 5. Lopatku. 7. 7 sa nedá rozdeliť. Fuck you, budeme mať na krivo dvere. Nevadí. Nemusíš mať dvojité dvere. Ne, práve že tady ne. To je jedno. Není. To prdele. OK. Takže takto, no. Len tá strecha bude problém. No, síce viem ako spraviť, ale... Tak. Krafťák. Aby sa to vedelo. Lag. Ty točíš vlastne druhý part, že? Jo. Jo, ja točím prvý part. Čo robíš, podlahu? Čo bude? Z bíleho dreva. OK, tak máš bílé drevo? Ne, počkaj. Ježiši. Co to? Počkaj, že by sme to tak dávali, Jo. keď by sa... Jo. Tak pozor, uhni. Jo. Som nechcel. Ne, fuck you. Takže sem. Sklíva sa. To jak spravil, pane Bože? Co? Ja? Normálne? Len tak to nemá byť. Takto. Jo. Nestihol som. Ja postavím tady ty steny. Fuck! Ne. Som taký krivý. My budeme mať úplne luxusný barák. Úplne najluxusnejší, ktorý skedy videl. Daj mi nejaké normálne drevo. Abo toto zaplň. Jej. No to si... Jasne, no. No proste tu vyrob, tady máš půlku dreva. To musí vystačiť. Tam máš půlku toho divného dreva. Co? Tady už čo stalo. Jo, to by mohlo stačiť. Takže ja idem tam vypaliť sklo. Teda písek. Ale vezmu to z toho skla. Čučekuj to na ty oné okna, také budú. Koľko už môžeme natáčať? 10 minút? Ne, správ sem 3 minúty, ale to potom dáme do seba. Aha. No proste to budeme natáčať, ešte dokiaľ sa nám bude chcieť. Mne sa ešte chce natáčať, tebe? Jo. Kde? Tak? Dobrá. Ešte ma neviem, či... Jedno drevo mi zostalo. A ja potrebujem presne No tak jedno ti ho drevo. dám. No. Pane Bože, neznášam, keď dá niekto takto dvere. Ja som dverofil.
Já jsem tam presure pláty. Tak. Pálí se sklo? Jo. Trošku jsem... Jo, zase nějaký náhle. Normál drevo máš? Jo, mám Daj. jsem. Aha. No nemám. Potřebuji sekírku, hodni sekírku, já nevím, co mám to nabírat. No. Aha, ok. Tady není. Co pálíš? Ok, mám. Lag? OK, jsem zpátky, sorry za strych, spadlo mi všecko. Spadol ti aj pohár zo stola. Ne. Tak to si rozstal. Ok, takže já vím, toto tady já... Sorry. Mám to tady takto nechat, alebo to mám dát preč? Pardon. Jo, můžeš to tak nechat. Jedno sklo, druhé sklo. Více nemám. Drevo, že? Co? Chtěl jsi drevo? No jo. No. Jo. Ok, máš dám? No to bude stačit. Ok, už to je doplněné. A včili jdeme robit strechu. A co zadné sklo? Ok, a ještě počkej. Pán. Dobré no. Já si myslím, že na první díl už by to stačilo, ne? No tak ty to můžeš ukončit, já ještě chvílku. No tak jo, ale já to ještě neukončím. Já urobím krásnou strechu. Jo, dorobíme strechu a už to ukončíme. OK. Myslím, to bude trošku... Odkop to. Prostě. Jo, to spravit. Máš schody urobené? Alebo? Moja. Aj, vážně mi. Ok, já mám nápad. Já vím, jak spravit. Já mám nápad, koukej. Žádnou speciální strechu nebudeme mít. Ne, počkej. Já jasně. Jsi chytrý. Akorát, že to máš trošku špatně. Máš to, počkej. Nemám. Máš. Aha, ano, mám. Mám to nakrivo, jak si ví. Dost nakrivo. No ale já nevím, jak to mám postavit. Uhni. Vypadni odtát. To si zabil. Tím ne, to máš drevo, které se lepí. Oh. Hoď mi to normálně. Daj mi oné. Hoď mi normálne drevo. Všecko? Áno. Ne, stop. Chytáš? Co? Tak ne, no. Wow! No ale už je skoro rozbité, to spolu ne. Ja. Perfekt. Dočkaj.
Počkat, tady je to 4. 4. No, majú proste toto zadné sklo, nebude mať takéto zimné. Proste vypadá to hustě. Všetko vypadá hustě. Ale to tvoje ne. Ne. Tak sa poď kúknúť zvenku. A ty vole, ti říká, že to musí byť jednodverové. Tak nic, tak to spravíme jednodverové, no. Asi jak se mám? Já se mám nejlíp. Môže byť. Nejme neustupila. Voda už je horká, takže se skoro váží. V tu chvíli nezajímá nic. Tak si nejdeme a drink. Oh my god. To je hrozné. Počkaj, ne, už sa to takto... Tak tu zvedám a říkal. Dáme party. Tam. No, to môže byť. Jo. Ináč už je 1.6. Jo, presne tak. Akurát, že my hrajeme na 1.5.2. Áno, lebo tento server je na 1.5.2, nechce sa mi ho platiť na 1.6. Ja nevím, ty vole, ja som server ešte neměl. Nemáme bílé drevo. Poď sa Ja mám 11. To co bylo? Na mňa sa ptáš? Však sa vyspal iba ty. To je lol. Lol. Pusté. Na to mám bílé drevo. To nebude stačiť. Tak více nemám, no. Jsem bohat, teda chudobný. Já tu jdem zase šuduty. Veď ty gáďo, Billy. OK. Takže tady není na napuště, že nás, ne. Tady budu šukajný. Toto bude trošku dlhší díl. No a co jako? O to lepší. Teda pro mě je o to lepší, lebo mě baví dlouhé díly. A mňa. Kámo, ten párák vypadá z dálky jak retardovaný koník. Retardovaná veverička. Jo, teda nás mě loví. Nám za barákem vyrástlo, no, za čestu. Alebo... Já jsem príjem. Sekírka. I'm bitch. Co jako zajebal? No. Ježiš, já místo motičky vyrobím sekeru. Já jsem... No, takže tady. OK, to by mohlo stačit. Že 4 staky a 56, to by mohlo stačit. Ne. Moje tričko, oh fuck. Dobre, to je v pohodě. Ne! Já jsem místo kyblíku vyrobil nůžky. Já prostě jsem retardovaný, já nevím vyrábať věci.
Au! Co? Ta farma ti hned zaschne ináč. A proč jdem pro vodu? Aj. Už ti zaschýne. RIP farma. OK. No, vypadá to hustě, ten, no, ne. Ne, nevypadá. Vypadá to tak, nevím co. Dajme tomu, že je to dom. Au, lag. Domeček. Stromeček. Protože tady byla někde voda. Už zase jsem spadl. Určitě jsi umřel. Čekaj. Já jdem pro další vodu. Však správný konečný zdroj. No to je pravda, no, tak kašlo tomu. Co se stane? Oh! To jsem nechtěl. No. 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 Zase musím jít pro... Já to jen. Kašlu. Aha. Toto mě vážně nenapadlo. Co? Se sem postavit. Oh, aha. Já nevím prostě, jak se vytvářá nekonečný zdroj vody. Já to potom spravím. Na to musíš naučit. Anka a Mata. Tak, a čo se mi? Tak, a je to hotové. Strecha? Jo. Já ještě dorobím toto. A už to ukončíme. Jo. Takže já se s váma loučím. Takže vidíme se u dalšího partu, takže čus. Já se tady s váma loučím a čus, uvidíme se u dalšího partu.